Ahoj všichni, já jsem Aileen a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu jsem si pro vás připravila art tutoriál. Kdo nevíte, co je art tutoriál, anebo jakoby nemalujete a jenom třeba se na to někdy občas někde kouknete, tak art tutoriál je vlastně video, který točí sám ten člověk, který to jakoby ten obrázek kreslí. A pak se to vlastně upravuje do takové takzvané speciální rychlosti, abyste se na to nemuseli koukat minimálně 200 hodin, když to tak řeknu v uvozovkách. Takže to je jakoby video, který já jsem si pro vás dneska připravila. Točila jsem art tutoriál tohoto obrazu na stojanu, který jsem malovala převčírem. A bylo to docela fajn, akorát teda trošičku jako horší kvalita, ale v pohodě. Chtěla jsem to jenom zkusit a vědět třeba, jakou z toho budu mít radost, až to vlastně uvidím, jak to maluju. A chtěla bych teda asi říct to, že si myslím, že tohle je skvělá věc, když tohle někdo vymyslel, protože vy vlastně tím dáte lidem najevo, že opravdu za prvý to malujete vy. Je v dnešní době hodně lidí, co si myslí, že to lidi prostě falšujou a že se vydávají za někoho, koho nejsou, třeba například. Za druhý dáte najevo to, že vás to opravdu baví. A za třetí prostě ukážete ten talent vlastně na kameru a lidi to můžou vlastně vidět a můžou se na to podívat. A radost z toho máte pak i vy, protože to je úplně neuvěřitelný. Když třeba obraz, který malujete hodinu a půl, najednou se stříháte do 5 minut. Je to fakt super věc a myslím si, že je to fakt jako něco, co je fakt úplně strašně skvělý, že to někdo vymyslel. No tak já bych to asi neměla prodlužovat. Jediný, co úplně na závěr bych chtěla říct, je to, že bych do příštích vlastně dnů nebo měsíců chtěla udělat něco jako soutěž, i když soutěže já fakt moc nemám ráda, kor tady ty YouTube soutěže nebo Facebookové soutěže. Ale chtěla bych prostě namalovat obraz nebo namalovat obrazy, třeba i jenom na hloupou A3 na čtvrtku a vybrat někoho z vás, komu ten obraz bude úplně naprosto zadarmo i s poštovným poslaný. A chci to jako dík tomu, že mě sledujete, že mě podporujete a že mi dodáváte sílu, energii a že mi píšete krásné komentáře. A hlavně vím, že si to prostě zasloužíte, protože mě sledujete a chtěla bych se vám nějakým způsobem svým jakoby odvděčit. Takže tohle bych si pro vás chtěla přichystat a vybrat opravdu někoho, třeba bych napsala, já nevím, ať mi napíšete váš třeba životní příběh do zprávy nebo něco prostě. A chtěla bych to poslat opravdu někomu, kdo si to svým způsobem jakoby zaslouží a pak třeba náhodně za těch 14 dní vybrat fakt někoho, koho se to pošle jenom tak, že někoho prostě vylosuju. Ale jde o to, jestli bude čas, protože teď jsem fakt měla volno, ale nevím, jak to bude, takže jako slibovat úplně na 100%, že to bude v nejbližší době, jako nechci, ale určitě to plánuju. Takže já to asi nebudu prodlužovat. Tady ten obraz je teda starý asi 2 dny, 3 dny. A teď si teda pustíme art tutoriál, který jsem dělala dneska. A myslím si, že dopad v celku dobře. I když každý má samozřejmě jiný vkus a jsou lidi, kteří v mém věku kreslí mnohem líp, ale každý máme jiný styl, umění se posouvá a prostě nějaký odsuzování, jako občas někde čtu, je fakt prostě, jak to říct, hnusný. A myslím si, že jsou lidi, kteří v 50 letech nekreslí třeba tak ani jako kreslí 20-letý člověk. A pak to je třeba i opačně. Takže nějaký odsuzování na téma toho, co občas někdy čtu na Facebooku, je fakt docela hustý. Takže já už to fakt nebudu prodlužovat, jdem si pustit art tutoriál, já se s vámi loučím. Pokud se vám to videjko bude líbit, tak vás poprosím o sdílení, o komentář, o like nebo o cokoliv prostě. A uvidíme se u dalšího videa, ahoj. We'll be right back.